Quadrio je objekt, který je multifunkční, skládá se z kanceláří, z maloobchodu a také z bytů. Tento projekt byl jeden z posledních, který umožňoval nějakým zásadním způsobem vetknout další tvář, jak architekturou, tak i zpracování veřejného prostoru do historického centra Prahy. A proto jsme vybrali Davida Černého, že to je opravdu tento člověk se svými nápady a originalitou vhodný, aby vetkl nějaký charakter do našeho projektu. Tady to je další věc, která tady je a samozřejmě zase je v soukromých rukách. To, že ode mě Praha nic nevlastní, je sice absurdní, ale je to tak. Pan Cerny nám představil tři svoje ideové návrhy. Jeden z nich byla rotující hlava a tento návrh jsme rozvinuli. Součástí toho návrhu byla i tvář, kterou doporučil. Byla to tvář významného spisovatele Franze Kafky. Já myslím, že ten Kafka tu Prahu ovlivnil takovým způsobem, že pořád žijeme všichni na jeho základech. Na druhé straně i místo národní mě docela přijde pěkná, taková nenápadná diverze, že Kafka stojí pěkně za dveřma magistrátu. Je tam trochu inspirace pro měnou. Podaří-li se to, tak to bude docela pěkný kousek. V případě realizace projektu sochy Franze Kafky k objektu Quadrio se nejedná o první spolupráci mezi Deimosem a Davidem Černým. Naše spolupráce probíhala už od roku 2006. Realizace projektu Quadrio je z pohledu výroby a použitých technologií zatím nejnáročnější společnou realizací s Davidem Černým. Deimos musel provést několikrou optimalizaci nejenom s ohledem na výsledný design a výsledné pohyby, ale taktéž jsme museli splnit náročný hmotnostní parametr. Socha je výjimečná relativně vysokým počtem nezávisle řízených os. Jako další součást řešení jsme nabídli variantu napájecí jednotky s rekuperací, která většinu brzdné energie vrací zpátky do sítě a v celkovém pojetí této konfigurace tedy nabízí úsporu energie v řádu desítek procent. Použitím 42 vrstev autor dosáhl vizuálního rozpadnutí, tedy pokud se ten objekt hýbe, tak se velmi detailně mění. Jedním ze základních technických požadavků při výběru řídícího systému byla jeho otevřenost a možnost dodatečné rekonfigurace celého řízení všech 42 pohonů tak, jak si bude obsluha přát. Chápeme dílo jako jakýsi novodobý staroměstský orloj, který v sobě taky nese spoustu krásné mechaniky.